Zapni maják. Tak. No nejspíš lacinej kram z dovozu. Sakra. Jestli ještě zrychlí, tak bude cestovat časem zpátky. To by se docela hodilo. Mohli bychom škrtnout celý tenhle pitomej den. Zapni houkačku. Co je to? Monrád. Ne, to je francouzská houkačka. Zní to, jako když můj švára hraje na flétnu. Vítám vás v lesním zátiší. Sestra Ilke vám hned všechno ukáže. Přijde za chvíli. Naschle. Zdar! Vždyť je to jenom kapota.